Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invector, dneska je 10. října leta páně 2013. A za malý okamžik začne výstava v Bruntále na zámku, jmenuje se to Bruntálský salon výtvarníků, je to pod patronací Moravskoslezského kraje, budu tam mít grafiky já, plus dalších 8 bruntálských výtvarníků a fotografů. Z těch známějších je řezbář pan František Nedomlel, který dělal třeba křížové zastavení na Uhlířském vrchu. Je to řezbář a má prostě praxi a je to profik. Co se týká fotografu, tak tam bude i fotograf Josef Daný nebo Pepa Daný, který je znám, že dělá takovou zajímavou tvorbu. Hodně zajímavou, má svůj rukopis. A plus další výtvarníci lidi, tak se zatím mějte a ahoj.